Кофе. Окей. Чао, лі. Zdravím vás u dalšího videa. Promiňte, že chraptím. Dneska si zahrajeme horor. Jest to horor game, ale jako omlouvám se, protože já toho jako moc nevydržím, takže to je blbé, ale doufám, že vám to nevadí a my jdeme hrát. Hraju to teda poprvé. Ale jako toto video bude jako kratší a mohl bych i třeba příští video bych mohl udělat další. A nemám tam zvuk. Čiže se reklama. Jdeme na to. To je blbě z toho. Nemůžu takhle natočit. No tak. Webku nakonec vypneme. Tak jo, můžeme jít hrát. Tak jo, otevřeme tady. No, tady máme jakési peníze. Nepomíte, já to nemím ani ovládat. Tak co to jít? OK. To se nic map. OK, ale toto video bude krátké. Sakra. Spojím. To je strašné. Co tam nechce? Co tady? Tu je bordel. To je bordel jak někde na skladce. Když se někdo asi posral. Ach jo. Ale klavír. Co tu mám robit? Tam vůbec, ale vůbec nechce. Fuj. Smeták. Můžeme vzít smeták. Je tady. Hovno. Oko. Harry Potter. David. Bezďák.
to děláš? Ne. Lidi, jako sorry, já to nechci natáčet, jako. Už mi tam napíše ran, já už prostě tu hru vypínám. Tak? No, jako, je to krátké video. Tak asi nic, no. Takže, toto je to všechno. Doufám, že se vám to líbilo, aspoň se nechte aspoň jeden like a čau.